Vždycky, když přiletí někdo do Čech, říkám hodně lidí dělá tady trap, pak se mě ptají, ale je to doopravdy trap. Všichni dobře víme, jak to je. V Česku není trap, v Česku není drill, v Česku není ulice, v Česku není gang, není tady nic. Je tu jeden grime MC a jmenuje se Smack, ostatní, co se snaží, jsou buď slabý nebo fake. Ale zpátky k trapu, já jsem grime, tak jsem víc trap. Lidi, co fakt něco udělali, je tu třeba 5 nebo min spíš. Zbytek je jenom rap, zbytek je jenom lež, nebo je to o tom, že zná někoho, kdo to někdy doopravdy jel. Je to hell, fake shit, to je ten smell. Já doma měl pár světel, riskoval jsem jail. Every day the world is getting more on the TV, radio, YouTube. You see that girl with a chest and bum, big lips as well. Nečekaně oznámil odchod z rapové scény, brzy se ale vrátil a podle mnohých jeho fanoušků silnější než kdy dřív. A tisícům svých příznivců rovnou naservíroval novinku v podobě alba Champions League. A právě teď je hostem Nového dne na CNN Prima News. Ve studiu je s námi Smackman. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Děkujeme, že se to pozvání přijal, máme z toho radost. Loni v září jste ale jako překvapil fanoušky jediným postem na Instagramu, kde se psalo končím s rapem. Co se tehdy stalo? Reálně jste zvažoval, že byste skončil prostě s touhle muzikou? Já jsem potřeboval dát najevo, vlastně hodně lidí, moje hudba se rozšířila, poslouchá mě mnohem víc lidí, než když jsem začínal. A když jsem začínal, tak rap mě neměl rád. A já jsem dělal hudbu, který jsme neříkali rap. Jako rapovalo se v tom. Rap byl nástroj použitý v té hudbě. Ale rap je, jako co se týče žánru, mi přijde dost omezující. Já od malička poslouchám strašně moc stylů muziky, takže jsem chtěl dát najevo i těm novým fanouškům, aby si uvědomili, že já vlastně jsem spíš muzikant, umělec, nedělám jenom mluvení do mikrofonu a vlastně jako hlavním mým žánrem byl vždycky grime z UK, z Anglie. Takže byl to kariérní předěl v podstatě. Bylo potřeba dát najevo, aby si lidi uvědomili, byl to riskantní krok určitě, protože mě lidi vnímali jako rapera, který občas i zpívá a tak dále. Ale já jsem potřeboval jsem se kreativně osvobodit a dát těm lidem najevo, že tohle jsem já a buď to tak berte nebo ne, prostě kdo nechce může dát unfollow, může vypnout moje Spotify, je mi to jedno. Potřeboval jsem být sám sebou. Co kdyby to nevyšlo, ten návrat, tak měl jste v záloze něco jiného, dalšího? Já bych to klidně dělal s úzkou základnou. Já jsem byl zvyklý, že mě poslouchalo pár desítek lidí a většina lidí chtěla mě vyhnat z pódia. Takže já jsem připravený. Ale končím s rapem se evidentně stalo heslem a merčem, protože i na čepici máte tenhle slogan, tak... No, to už je v podstatě jenom, je potřeba to připomenout, protože to platí. Ta muzika, já jsem rok nebyl ve studiu, já jsem byl naposled ve studiu minulý rok v dubnu. Teď stavím nový studio a ta muzika, co se mě poleze, bude úplně jiná, nebude to rap. Jako bude tam rap použitý jako prostředek, ale nebude to rapová muzika. A hodně se na to těším, takže tak. A co se týče toho merče, je to můj nejlajkovanější post na Instagramu, takže by bylo hloupý na tom nekapitalizovat. Rap to byla vždycky revolta vůči nějakému režimu, vůči nějaké většině, tak u toho zůstáváte? Určitě, ale to je možná i tím, že moji rodiče byli proti komunismu. Já jsem se narodil v roce 86. Moje první vzpomínka je revoluce, kdy se máma hádá s policajtama na Václaváku, když chtěla pletalkou odejít, protože už to začínalo být prostě hustý. A punk byla muzika, kterou mi dal můj táta, když mi bylo touhle dobou, prostě od 3, 4, 5 let, od té doby, co vnímám, jsem měl The Ramones, Toy Dolls, takový to, co je trošku víc friendly k dětem, dejme tomu, ale potom samozřejmě jsem pochopil všechno možné. A ten hudební základ, co mi dali rodiče, je strašně pro mě důležitý a strašně si ho vážím. To mě formovalo, je to hrozně široký a je to super. Když se vrátím k té nejaktuálnější hudbě, tak se hodně řešila Champions League, pochopitelně dneska z toho, co jste říkal, tak mi vyplývá, že vlastně, když jste postoval ten slavný post na Instagram, tak už byla natočená tím pádem. Jo, byla. Tam se dolaďoval zvuk, dolaďovalo se promo, vlastně P-Money je strašně pracovitý. Hodně mě vlastně nakopnul nebo inspiroval, možná trošku mě donutil utáhnout určitý šrouby i v mým vlastním přístupu k tomu celému, protože to, jak on maká, je neskutečný a mít desku s někým takovým, je to vlastně přední jméno z Anglie, je to úžasný mít společný album s někým takovým. Vážím si toho a P-Money, big up. To teda právě ještě musím doříct, protože ta deska je tak řekněme půl na půl vaše a P-Moneyho. A P-Money dá se říct, že je asi ikona toho britského grimeu, tím pádem světového. Taky jak ta spolupráce vznikla mezi vámi dvěma?
Je to tak, jak říkáte, on je prostě top jméno, proto máme i JMEho na albu, což to je samozřejmě díky němu, jako to jsme byli ve studiu, přišel JME. Nebo jako není, nevím, slyšel track, přidal sloku, ale jakže zněla otázka? No jak ta spolupráce jak se upekla mezi vámi a Pímanem právě? 10 lety, 11 lety, když jsme hráli na festivalu v Hradci Králové, který už neexistuje, tak já jsem vystupoval před ním a když jsem slejzal z pódia, tak on říkal, oh, this was amazing, who are you, what's your name, let's go to the studio, takže prostě, že to bylo úžasné, ať jdem do studia. A tak jsem mu zařídil nějaký hraní v crossu, protože jsem si říkal, že by bylo dobrý ho přivést i do klubu, kde jsem zvyklý vystupovat, kde vím, že je super zvuk, kde sice to není obří festivalový publikum, ale věděl jsem, že to tam bude dobrý. Takže jsme ho přivezli a následující den jsme šli do studia, udělali jsme písničku Bring It Back, která je na albu Sick, který letos slaví 10. výročí. Jak funguje kombinace angličtiny a češtiny na tvoje fanoušky? No přesně, když jsem začínal a dával jsem tam ty slova, prostě flows, hype, grime, blabla, ne každý druhý slovo, ale hodně slov bylo anglicky. Tak ty místní repeři, ale to i repeři, který jsem uznával, o kterých bych to nečekal, říkali, proč tam máš tolik anglických slov? No a dneska to tam mají taky, že jo, samozřejmě, takže takhle to bylo, ale jako máma chtěla, ať umím anglicky, takže mě ještě v předškolním věku určitý slovíčka učila, protože věděla, že by se to mohlo hodit. A potom, když jsem poslouchal tu muziku všechnu možnou, tak mě vždycky bavila víc ta zahraniční než ta česká, takže jsem chtěl vědět, o čem ty lidi mluví. Takže jsem se učil hodně anglicky a z toho vyplývá to, že jsem hodně těch slov používal. Protože jsem to viděl třeba i dejme tomu v Německu, tam už to bylo dávno normální v době, kdy tady na to plivali, že proč tam máš anglický slova, tak v Německu bylo normální používat anglický slova jako do kontextu a ono se díky tomu ta hudba může zviditelnit i tam, kde se anglicky mluví. Že? Už jsme tady zmínili téma té revolty, která je vlastně tématem rapové muziky od jak živa od černošských počátků. Co třeba právě tou tvojí muzikou ty chceš dneska říct té mladé generaci? Je tomu otevřená? Je tomu otevřená určitě, je to dost zajímavý, protože mi přijde, že já už nejsem nejmladší a dost dospívám i v těch textech a to teda jsem zvědavý, jak přijmou i ty nové věci, protože už prostě je to furt revolta, ale je spousta věcí, které jsou třeba i hezký a nikdy jsem o nich nic nenapsal. A jo, furt to bude tvrdý, furt to bude Smack One a furt tam budou ty Smack One věci, ale jsem rád, že to není žádná novinka, že já se občas zamyslím v těch textech. Takže jsem opravdu rád, že i mladí lidi za mnou chodí, nebo za mnou chodí lidi, co mají děti a říkají, tady malej tě nebo malá tě poslouchá, nikoho jiného neposlouchá, jako je to pro mě chvílema až šokující a určitě z toho extrémně vážím. Protože já jsem taky byl malej a poslouchal, měl jsem svoje prostě hrdiny jako a je to velký, no, je to super. Každopádně deska Champions League potřebuje křest a ten proběhne, je naplánován, tak můžete někam fanoušky pozvat, kde se to bude konat a kdy? Takže je to exkluzivní informace, ale mluvil jsem s managementem a máme to tady vypustit, takže je to 30. srpna, Skatepark Štvanice, tam vlastně proběhne Champions League show, jediná svého druhu, jako byla taková předshow v Praze v Roxy vyprodaný na podzim, ale tohle bude plná verze show k desce Champions League s hostama, s efektama, audiovizuální věc, bude to fakt dobrý. Dorazí Pímany? Samozřejmě, tak to by se jinak nemohlo uskutečnit. Já ještě do konce roku možná udělám nějakou akci sám, ale teď je potřeba se soustředit na tady to. Bude to prostě Pímany, Smack One, Champions League, křest alba, 38. Štvanice. No a kdyby si někdo chtěl přijít zatancovat, tak tenhle týden jsem v Altenburgu, mám DJ set. Jak jsem říkal, nedělám jenom mluvení do mikrofonu. Říká se, že jsem docela dobrý DJ, můžete si přijít zatancovat. Je to v pátek v Altenburgu 18. Tak teď si říkám, proč ten křest není ve Strašnicích, protože to by se říká Strašnický král, tak proč Strašnice? No takhle, není tam kde, i když jakoby zvažoval jsem udělat nějakou výroční akci, dejme tomu v kulturním domě barikádníků, možná se k té myšlence ještě vrátím. A ještě jsme nějak tak jako chtěli možná udělat Stadion Eden, protože tam, když jsem já vyrůstal, tak tam měli koncerty The Prodigy, Busta Rhymes a takhle. A vím, že tam jde koncertovat. Takže to taky je nějak rozjednaný, ale tam je prostě v obou těch prostorech problém, že to musí končit v 10, což na té Štvanici musí taky, ale nejsou tam kolem baráky, jsou tam domy, kde se udělají after parties, takže to je trošku něco jiného.
takže to má, řekněme, širší prostor. Tam Ano, tak lidi se chtějí bavit v noci. Samozřejmě. Já vám přeju, ať se to podaří absolutně na maximum, ať se nová deska líbí co největší množství fanoušků a ať je to krásný konec let a vlastně ve společnosti Champions League, Smack One i P-Moneyho. Na Štvanici. Děkujeme moc krát, že jste přijal pozvání. Hezký den. Děkuji. Díky. CNN